Po minulém fiasku jsme se připravili a našemu Golden Boyovi bude věnovaná celá tato dnešní seance. Obe všichni! Hej, hej, hej! Nečtu chat, jdu rovnou na to. Markus kouřil doutník, byl do půl těla, posilnil alkoholem a pořád na sebe měl potřebu sahat. Ve vší slušnosti myslím, že Andrejka potřebuje terapii. Dneska Česká republika zažila něco, co jen tak nezažije. Minimálně do té doby, než se Markus zase motivuje. Hlavní téma dnešního večera, dali jsme si práci s tím, že jsme se snažili sehnat někoho, kdo byl na motivační konferenci Double, koukali jsme se na jednotlivý speakery, takže pokud někdo je zklamaný z toho, že se nedostal na motivační konferenci Double, tak nezoufejte, protože vám přinášíme živá svědectví o tom, jakým způsobem to tam fungovalo, motivační konference Double. Tady to je. Moje sestra mě poprosila, jestli bych nejel jako řidič a doprovod. Sestra vede úspěšný biznis a viděla několik videí, kdy se jí zdál styl Markuse, jak motivovat lidi zajímavý. Ačkoliv jsem zpočátku nechtěl a Markuse jsem rád neměl, z těch pár videí, které mi ukázala, nakonec jsem souhlasil. Jednou se přece jen o konferenci, kde budou i jiní lidé než Markus. Dal jsem tomu zkrátka šanci. Dorazili jsme hned mezi prvními a ulovili místa v první řadě. VIP sektor, který stál 3000, byl od pódia několik desítek metrů, daleko za našimi místy. A přímo před námi zaparkovala před startem dvě auta. Lambo a BMW. Start konference měl značné zpoždění, cca 35 minut. Zástupy lidí vytáhli telefony a obohacovali své sociální sítě fotkami s těmito supercars, stejně jako fotkami na trůně přichystaném pro Markuse. O tom to také celé bylo. Kdo má jaké auto a kdo má jaký barák? Potažmo, kdo víc vydělává. Každý z účinkujících měl vyhrazený čas 20 minut. Až na Martina Koleničku někdo stanovený čas nedodržel, čím se pak i celá konference značně protáhla. Dvakrát byla do programu vsunuta kulturní vložka hodu na basketbalový koš, to jsme taky viděli, kdy mohl nejprve nejrychlejší muž na pódiu zkusit své štěstí a vyhrát 10 000. Vyhrál. Špatně toho byla spousta. Proto začnu pochvalou a tím byla charita. Nehledě na subjektivní názor, na vše okolo peníze se vybrali a to je dobře. Jedno z jakých zdrojů, když jdou na ty správné účely. Každopádně od Markuse mi to přišlo jako obrovský nátlak na všechny v sále. Pořád říkal, je nás tady 6 000. Když dá každý 5 kg, tak dosáhneme cíle. Cílová částka byla 2 miliony. Markus dal osobně 50 000, což mi nepřišlo tolik na to, že několikrát ve svém projevu zmínil, že jestli nevyděláš aspoň kilo měsíčně, tak si prostě bitch. Si fucking bitch. Měl by ses přiznat, že si fucking bitch. Opravdu takhle 3x, 4x za sebou, pravidelně po celou dobu jeho času na jevišti. Poté se k němu přidalo, řekl bych, cca 10 lidí, který Markusovo gesto zopakovali a dali taky pade. Jedna dvojice dokonce zvedla laťku a dali double. Double! Tedy 100 000 korun. Nechybilo Markusovo udivené wow, to jsem opravdu nečekal při každém jednom sdělení takovéto částky. Když na konci proběhlo představení Markusova týmu, tak všichni lidé, kteří dali pade i to kilo, byli z jeho týmu plus jeho maminka. Lego je zkrátka pro L-ego, které v psychoanalýze definoval Sigmund Freud. A když si teď na czc.cz pořídíte noťas nebo PC, tak dostanete poukaz na LEGO v hodnotě 1000 korun a zároveň budete zařazeni do soutěže a slosování o LEGO až za 16 000 korun. Wow. K samotným projevům úplně nevím, kde byla ta motivace nebo spíš nějaké informace, které by se daly reálně využít. Téměř všichni muži předváděli svá auta, domy a kolik vydělali a kde byli nadvolené. Proč ne? Řekne si člověk. Když to byl závěr jejich rad a motivace jako zlatá tečka za tím, co bude ta odměna, když to vydržíte. Jejich povídání ale po většinu času nebylo o ničem jiném. Michal Zima přijel například v Rolls Royce, až před jejiště dotancoval k mikrofonu a chtěl publikum nažavit otázkou, kdo by chtěl vyhrát tohle auto. Po pár minutách z nich vylezlo, že na 24 hodin. Na pódium se měli dostavit 4 šťastlivci, kteří měli mít pod sedačkou zlatou obálku. Po několika minutách stáli na jevišti 2 lidé, 2 další tikety zkrátka nebyly k nalezení. Obvinili realizační tým a dosadil do hry svého kamaráda, který zařídil Showgirls. Tohle je tragédie, normálně. Máš mít 4 golden tikety, přijdou ti 2 lidi na pódium,
ty obviníš realizační tým a do toho ještě teda vmícháš nějakýho svýho kámoše a poté se hrálo Člověče, nezlob se o to, kdo vyhraje Rolls Royce na den. Vyhrál jeho kamarád, který tu cenu věnoval již zmíněným spoře odděným slečnám. Ale prezentace, kterou vedla Andrea Tkačulová, patřila bez pochyby k těm nejméně záživným. Teďka dávejte pozor. Dozvěděli jsme se, že založila firmu s ex-přítelem, kterého asi podvedla. Udělala strašnou chybu, která se nedá omluvit a moc toho lituje. Ale překonali to. I když každý má dnes rodinu s někým jiným a svůj život společného podnikání se nevzdali a dodnes spolu tráví až 12 hodin denně. Jejich dvě rodiny jsou prý jako jedna. Ve vší slušnosti myslím, že Andrejka potřebuje terapii. Monika Bagárová mluvila velice hezky a klidně. Váží si své dcerky, miluje jí a bylo z ní opravdu to cítit. Velice jsem ocenil, že Monika apelovala na posluchače se zprávou peníze nejsou všechno. Markus byl v tomto případě v roli moderátora a zeptal se Moniky na křížek, který měla na krku a jestli věří v Boha. Odvětila, že ano, je to pro ní zdroj síly, nějaké životní cesty. Markusova odpověď? I love it. Jesus, to byl prostě fucking frajer. Ten frajer věřil ve svoje přesvědčení a věřil a nechal se za něj ukřižovat. Tohle je skvělý. Respekt. Monika, dle mého názoru, křišovitě se usmála, ale myslela si v tu chvíli své. Zlatým hřebem večera byl pak Markus. Opakoval pořád fráze typu udělej double. Každý si musel dokonce stoupnout a křičet to. Musíte se vyhnout bitch timeu. Be a strong man or woman. Chtěl po všech sálech, aby udělali double. Když vyděláš kilo měsíčně, příští měsíc udělej dvě. Prostě si řekni udělej double. Bam, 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 bam. A další měsíc máš dvě. Nemožné, říkáte si? Ne. Stačí si totiž říct a makat. A hlavně nebýt bitch. Přišlo mi to úplně komické, bavil jsem se tam o svých firmách, které on sám neřídí a vlastně ani neví, co se tam děje. Když mu jeden z jeho lidí přiblížil plány do budoucna, Markus nevěřícně valil oči a poznamenal, že to vůbec neví a že si musí dát v blízké době v budoucnosti kafe. To je normálně, na tom je nejvtipnější to, jak z toho cítíš normálně tu autenticitu, tohle to normálně čteš, tohle to svědectví od toho člověka a říkáš si, jo, já se normálně dokážu živě úplně představit, to je Markus prostě. Málo věcí jako by charakterizovalo někoho víc, ty vole. Poté jeden z jeho kolegů extrémně na sílu požádal o ruku svou přítelkyni. Po 5 minutách bylo jasné, že si ji chce vzít, ale on začal náhle řešit s Markusem biznis a vyhlídky zisků do budoucna. Nakonec se ale vrátil k pointě a požádal svou přítelkyni o ruku. Ještě dřív, než řekla své ano, už hrála hudba a skladba od Whitney Houston I Will Always Love You. Celá verze. Jak vyšlo najevo, 18-letý holk, Markus mu říkal Kuby Boy, čti Kuby Boy, alespoň podle Markuse, zorganizoval celou tuhle konferenci. Markus sám řekl, že mu to prostě hodil na záda a dělej. To mi přišlo zajímavé. Téměř 12-hodinové peklo bylo u konce. Nedalo se z toho odnést reálně nic, upřímně jsem poté nechápal komentáře lidí, že jim to otevřelo oči. Za mě vyhozené peníze. Já to jako chápu asi v tom, že prostě fakt některý lidi namotivuje to, že jako vidějí obří zisky, no, ale jako zároveň je to teda nádherný způsob, jak jako oslňovat luxusem a tvořit si sektičku, no, trošku. Ve zkratce afterparty byla v hale, lidí velmi málo, VIP sekce, která stála 3000, se nakonec spojila s tou naší za 1000 korun, aby to aspoň vypadalo, že tam někdo je. Na baru bylo již k dostání pouze víno a káva, zbytek byl pryč. Byli jsme se podívat na Markuse, jak ho tam obletovali holky, co se na něj celou konferenci snažili zapůsobit. Různými výroky a la Markus wow, fucking amazing, love it a td. On kouřil doutník, byl do půl těla, posilnil alkoholem a pořád na sebe měl potřebu sahat. I přes tmu tmoucí tam byli v brýlích. Zdrželi jsme se déle, při příchodu už bylo spoustu lidí aut a nikdo lístky ani vidět nechtěl. Security to měla takzvaně na párku. Dámy a pánové, toto bylo svědectví, které jsem vám přinesl od Davida Kotrče. Ještě jenom děkujeme za to, že se s náma propojil, že s nám dal tuhle tu recenzi, kterou jinde člověk asi nenajde. A já si myslím, že tímhle s tím můžeme ukončit bádání nad tím, jak probíhala konference Double a že jsme to měli živě před očima.